Ahojte lidi, dneska budeme točit nový video ze hry Brawl Stars. Budeme se snažit dát prestiž na Otise. Tohle už mi trvalo fakt dlouho a dneska mi padl na mého nejoblíbenějšího brawlera Cordeliusa tady skin, Paper Cordelius. Takže ho potom spolu vyzkoušíme, a protože já jsem ho ještě nehrál, a potom ale musíme dát prestiž Otise. A vy nechápete, jak dlouho mi tohle už trvá. Já už se snažím udělat tohleto extrémně dlouho. A pořád to nemám. Takže doufejme, že to dáme. Teď. Konečně. A zítra musíme pušnout ještě Mortis chat. Zítra bude Mortis, což bude fakt těžký. Protože mě prostě nejde Mortis. Já nevím, jestli mu dali nějaký nerv, ale mě prostě vůbec nejde. Pořád prohrávám. Tady právě Mortis, čo? Tady ho asi lehce zabijeme, on už je skoro mrtvý, vidíte? Asi dal tomu Mortisovi nerv, protože on je extrémně squishy, podle mě teďkon. Jako on... Nevím. Prostě vypadá, jako kdyby byl squishy extrémně. A teď jako asi toho Sirius se dá, teda, já si pletu ten skin s tím Siriusem, ten novej, ten Star Patrol nebo Star Nova, nevím, počkat, se kouknu. Voidmaster Things. Tak máme ještě Random, Star Dropa, Super. Tak jo, teď jdeme na další hru rovnou. Tak ten je mrtvej. Jo, on počká. No tak dobrý. Tak Star, počkáme pár sekund. Tady si to můžete trošku zrychlit, protože věřím, že vás to moc nebaví čekat. Možná někoho ano. Dobře. Já potřebuji nějakýho Mortise na toho Dynamika třeba. Třeba Mortis je třeba dobrý. Mortis je dobrý na nějaký házeče. To jo. Ale to, že Mortis je dobrý na Ricka a Otise, to už jsme viděli, že moc se koná. Možná umře. No. Dobrý? Oh my god. No nic. Já jsem mu tomu Edgarovi, já jsem dal to ultinu, takže nemohl střílet, takže jsem měl free kill, ale šel jsem do zóny. To jsme možná mohli nějak dát, ale a já jsem šel do zóny. Jako mou nevím. Jako mou asi možná budeme jako muset vyhýbat. Shelly. Sakra. No.
já nevím, teďka už tady půl tunu mi dá. Aspoň top 4, aby jsme dostali méně minus. Aby jsem chtěl top 4, jo, mám top 4. Ještě tady možná dáme top 3. Protože ta šelna je v zóně. A ta šelna tady umře, dobrý. To je top 3 teďkon. Máme. Můžeme jít tam, jsou nějaký. Tam je ten mol. A nebo tady nás můžeme se jít zabít. Tady, k těmhle. Asi je radši to můžeme zkusit. Ale ne, ten shade na nás dal ultinu, takže to nevadí. Tak o +2. To je dobrý. A potom se ještě vyzkoušíme ten Cordeliusový skin. Teda. Já jsem předtím používal jiný, já vám ho ukážu potom, jaký jsem používal, až dostanu ten Prestige, tak vám potom ukážu, jaký jsem používal, protože jsem ještě neměl tenhle Legendary, ten Paper. A potom mi bude chybět jenom jeden, nějaký Odin Otis, teda Odin Cordelius. Odin Cordelius mi bude chybět. Deset. No nic. A to nás tam bylo ještě 4 a oni už měli 10. GG. Jo, tady ten Cordelius s tím Rickem, tak tam ten Cordeliusový skin, tak to je ten, který potřebuju, ten jak máte 3 prestiže. Tenhle, hned tenhle, ten u mě, tady Cordelius, to je ten skin, který mi chybí. To je ten poslední skin, který mi chybí. Nehráli jsme proti tomuhle předtím. Nebo to možná byl prostě jenom stejný skin a jiný hráč. Tak jo, 975. Chybí nám 25 pohárků. Takže to takhle rychle doděláme tady. Dokončí se to tady rychle. Protože tam vidím na něho ještě za Legendary Ranked, jako nevím, no. Jako nevím. Jako fakt nevím, no. Tak si dáme pozor na toho. Už to ani jo, na ne. Musíme se na něho dát pozor. Ta Bea je taky dobrá a Crow taky. Jako dobrý brawleři to jsou. Tak jo, tady Grey a Crow. No. Pokud to vykempí, tak pokud to vykempne a ten Crow, dobře. Taky jo, další minus máme. Tak jo, já už to chci tady to dělat. Takže dáme tady rovnou knockouty dáme a děláme to tady i hned už. Dobře, Colette. Tak jo, a on má na Colette Prestige, takže to je ten možná lepší hráči. A tam je Tyko už Easy. Ale jako ten Crow, to je dost špatný, ten Crow.
Tak jako toho se dost bojím. A potom ještě ten Edgar, no. Ten je no skill. Nevím, když na mě skočí z ulti, a když na mě skočí a budu mít ultinu, tak je mrtvej. Jak jste předtím viděli. OK. To možná, jo, dobrý. Dobré. Tak jo. Ještě jedno kolo, máme tady win potom. Tak to tady, jo, dal jsem mu ultinu, takže je mrtvej. Jo, dobrý. A tady mu dám ultinu ještě, takže je mrtvej. Dobře. Tak jo, win. Další ještě 2 viny a je to hotové. Dva viny a bude to hotové. To bude W. Tedy jako Mr. P nevím, Mr. P a tak nevím, ale jako Colt není dobrý. Teda jako Mr. P dobrý, Mr. P je dobrý. A myslím, že jako dáme ho, myslím, že ho můžeme zabít. Ten Colt asi je tady prostě ten nejlepší z nich. Tak ještě vyhrajeme 3 kola, protože tohle je jedno kolo pro win a potom ještě 2 kola pro win další potom po téhle hře. To dá dobrý. Ale potom umřel hned, takže teďkon Emska uvidíme. Oba jsou Diamond skiny, takže uvidíme, kde je lepší Diamond skin. A Emska vyhrává ve Diamond fightu. Dobrý. Tak jo, chybí nám poslední hra. Dobrý, stal se nám bug. Dobrý, nestal, takže teď půjdeme do hry. Hodně často se mi stává bug, že když dám play again s nějakým člověkem, který ho nemám ve friendu, tak ono mě to prostě někdy napíše, že prostě, že to on exitnul, ale opravdu to nikdo neexitnul. To se mi jako hodně stává. To je reálnej maty. Asi ho neznáte, já nevím, ale to myslím, to nevím. Nevím, no. To, že hraje zamek, to by jsem nečekal, že by hrál zamek, ale jako možná to je reálnej maty, Možná to je reálnej maty, ale to je jedno, protože máme prestiž 106, OK. The artist, máme to. Tady title jeho. Prestige 1. Je to hotový, potom bude na Mortise, na to se fakt bojím, protože prostě mě nejde. Tak jo, tak ještě tady dáme tu jednu hru s tím mým Cordeliusem. A potom můžeme ukončit video.
Jo, a potom vám ještě ukážu ten skin, který jsem předtím používal. Tak jo, střely, jako dobrý střely. Mě zajímá, jak to vypadá jako takedown efekt, jaký má. Sakra. Jako nevím. Nevím, jestli to dáme. Jo, a ten skin mi padl jinak z Nova Dropu, což je úplně stejná šance, jako ten Void Ember skin ze posledního videa. Mně padne na jeden den Void Ember skin, teda to, normálně Star Patrol Ember, normálně ten červený, nebo růžový. A hned druhý den úplně prostě stejný štěstí mě padne Paper Cordelius. Nechápu. Jsem totální lekar. Nevím, jestli tohle dáme teda. Dobře. Glow je mrtvej, dej tam jenom ty kouš. Tak Ember už. Juju. Jako to si hodně vyměňuje. Teďko bráška. Co tam bude? Má poslední střelu. Teďko se mu nabíjí všechny střely, myslím. Dá to? Dobrý. Hej, chat. Možná budeme muset jít do tréninku si vyzkoušet ten takedown efekt. Nevím, jestli už jsem totiž někoho zabil. A pokud jo, tak jsem na to nedával pozor. Tady. Jo, takže ono to udělá nějakou houbičku a napíše to haha. Tak to je dost dobrý. To je v pohodě, to je v midu. Teda jako, není to to nejlepší, co jsem viděl, není to to nejlepší, ale jako v chillu to je. Jo, dal jsem už předtím nějaký kill. Ne, to bylo teďko na toho tyka. OK. Tak jo, a předtím jsem používal tenhle skin. Tak jo, tak užijte si svůj den a čau.